Dobrý den, dámy a pánové, srdečně vás zdravím, jméno je Petr Špičák a dneska vás budu provázet tím webinářem, na který jste se přišli podívat. Těší mě vaše hojná účast, jenom bych chtěl na úvod upozornit, že ten webinář je nahrávaný, nahráváme ho proto, abyste se na něj mohli podívat i ze záznamu, čili pokud nechcete, tak samozřejmě nemusíte si zapínat kamery nebo ne, nemusíte ani mluvit, ale kdybyste chtěli položit nějakou otázku, tak využívejte chat, já se budu dívat do toho chatu a v rámci toho, toho, toho chatu budu jako schopen vám odpovědět na, na, dotazy, které, které budete požadovat nebo to, co byste potřebovali. Jo? Takže, Připravuju si teďka už prezentaci, o kterou se dneska budeme opírat a vidím, že se mi nenačítá, takže to uděláme tak operativně sdílením, sdílením mojí plochy, což bude trošičku větší komplikace, ale to vůbec nevadí, protože, protože nakonec to všechno stejně technicky zvládnem. Takže já vám teďka začnu sdílet svoji plochu, aby jsme se mohli podívat na na prezentaci. Teď byste měli vidět, teď byste měli vidět prezentaci, kterou mám pro vás připravenou a která nás dneska bude provázet. Tím, tím webinářem. Zabere nám to zhruba 40 minut. Dozvíte se, na co si dát pozor a jak se mít na pozoru, případně jaké, pro, pro jaké varianty se rozhodnout, jaké máte možnosti nebo co nabízí přímo společnost IBIS. A v závěru potom bude prostor pro diskuzi. Tím, že bohužel sdílím plochu, tak nevidím ty otázky, tak když tak jenom poprosím děvčata, kdyby se tam nějaká otázka objevila, tak ať do toho vstoupí a tu otázku třeba položí. No, a pojďme se teda podívat, jak, jak to vlastně vypadá se zlatem. Zlato provází lidstvo už 6,5 tisíce let, nejstarší nálezy zlata, a v té zpracované podobě. Jo, vidíte, že ten obrázek to není jako nějaký, jako jenom slit, nějaký prostě nález zlata, nějaký nuget v surovém stavu, to už je řemeslně zpracované zlato, tak to je poklad z Varny, který se datuje někam 4,5 tisíce let před náš letopočet. Je to skutečně velmi vzdálená doba a jenom to ukazuje, že zlato provází lidstvo skutečně dlouhodobě. Ono po celá tisíciletí platil v podstatě takový kovový standard, kdy vlastně, když jste chtěli koupit nějaké jídlo nebo nějaké běžné zboží, tak se platilo vlastně vlastně nějakýma měďákama, jo, pokud jste kupovali něco hodnotnějšího, tak stříbrem a to nejhodnotnější, co lidstvo mělo, tak bylo zlato a velmi často to bylo vyhrazeno, nebo ta hodnota byla tak velká, že na to měla třeba jenom šlechta, feudálové nebo třeba církev a samozřejmě to zlato bylo vždycky symbolem bohatství, ale hlavně lidé ho kupují, protože to zlato je uchovatelem hodnoty. A to, že je skutečně uchovatelem hodnoty, my to prezentujeme na tom obrázku, který byste teďka měli vidět s těma motorovými vozidlama. Ta pointa toho obrázku je velmi jednoduchá na něčem představitelným, protože na rovinu 4,5 tisíce let do minulosti, to je opravdu velmi vzdálená minulost, ale i na nedávné minulosti je možné vidět, že za půl kila zlata jste si byli v kterékoliv době v těch posledních letech schopni koupit vůz střední třídy. V tom roce 1974, byť to nevypadá, tak by Byly dvě auta zhruba trošku lepší, dvě horší, a tohle byl skutečně vůz střední třídy, a tehdy by vás stál. 45 tisíc korun a kdybyste těch 45 tisíc korun z roku 1974 dali do inflační kalkulačky třeba na kurzy.cz nebo peníze.cz, tak byste zjistili, že jejich aktuální hodnota někdy v tom roce 2021 22 byla zhruba 520 tisíc. Ve v té době jste si ale v ústřední třídy, máme tady tu oktávy, tak jste si ho mohli koupit za nějakých 720, čili vidíte, že, to, že vlastně ta půlkilovka zlata ne Jenomže že udržela tu hodnotu těch 45 tisíc, ale ještě přidala, protože jste byli schopni si koupit něco nadinflačně zhodnoceného. A to je jedna z funkcí zlata, které si klienti velmi váží. A propo, tím se dostáváme k tématu, proč si vlastně lidé vůbec kupují zlato, co od něho čekají. Já tomu říkám, že to je tak jako 7 plus 1, proč je tam to plus jedna? No, protože vždycky, vždycky, ať je to kdokoliv, kdo kupuje zlato, tak od něho očekává profit. Očekává, že cena zlata, hodnota toho zlata, v čase poroste, protože ta historická zkušenost taková prostě zkrátka je. Nikdo si nekupuje zlato, aby trošku prodělal. Jo, vždycky lidé očekávají, že to zlato poroste. A to, co je nejzajímavější, tak ono skutečně dlouhodobě roste a pokud je tam nějaký pokles, tak většinou je to dočasná záležitost, většinou je to nějaký momentální výkyv, který se velmi rychle zase srovnává. Bavíme-li se o investičním horizontu na zlatě, tak zhruba na pětiletým horizontu ho považuji už za poměrně bezpečný. Samozřejmě 8-10 let je jako mnohem bezpečnější, bezpečnější varianta. Další důvod, proč lidé kupují zlato, tak nebývá to jenom to zhodnocení, ale bývá to také to, že to je ta fyzická investice. Že přímo si kupujete to, co fyzicky držíte nebo můžete držet v ruce, máte to třeba doma, jo, případně to máte někde uloženo v trezoru a máte přímo pod kontrolou tu hodnotu. Nemáte tam žádného prostředníka, nepotřebujete žádnou banku. Jo, záleží jenom na vás, jakým způsobem to chcete, to zlato držet, že kupujete přímo ten kov, který tu hodnotu drží. Třetí důvod, to uchování hodnoty, to jsme si ukazovali napříč časem, ale asi jsme schopni si to vztáhnout i k nedávným událostem, třeba když začala válka na Ukrajině a spousta lidí z té Ukrajiny utíkala do Čech a pro to byly ti, ta bohatší část té ukrajinské společnosti, která na to měla ty finanční prostředky, tak najednou ti lidé tady chodili s paklíkem hřiven, té jejich měny a ona v tu chvíli neměla žádnou hodnotu. Pokud by v tu chvíli měli ty peníze uložené ve zlatě, tak to zlato by si tu hodnotu samozřejmě zachovalo. A to je, to, to je ta vlastnost, kterou lidé od zlata, nebo které, které, si u zlata velmi cení. A můžeme to vstáhnout v jakýmkoliv mimořádným událostem v minulosti. další věcí, kterou určitě je dobré zmínit, pardon, tak je vysoká likvidita zlata. Tam je docela důležitý to, že Juraj Karpiš uvádí, že je to páté nejlikvidnější aktivum a pravdou je, že zlato kdekoliv na světě směníte na peníze nebo místní měnu nebo zboží či služby, které byste potřebovali. Říká se, že i severokorejští komunisté mají peníze uložené ve zlatě. Zlato má prostě vysokou likviditu a v podstatě se chová jako mezinárodní, mezinárodní měna. Ta další položka zlato jako protikrizová pojistka, vyjadřuje to, že v dobách mimořádných událostí, v dobách krizí a případně nějakých záležitostí, které se mohou dít. Tak to zlato roste na hodnotě. To znamená, ve chvíli, kdy přichází ať už ekonomická, politická nebo nějaká jiná krize, tak většinou zlato reaguje růstem proti, na, na rozdíl od ostatních aktiv, která třeba v tu chvíli ztrácí cenu. A tím pádem vyvažuje, vaše investiční portfolio. Je to taková stabilizační kotva. Že prostě v dobách, kdy je nejhůř, tak to zlato má tendenci uchovávat, uchovávat hodnotu a naopak ji navyšovat. No a poslední dobou vstupuje do popředí i anonymita vlastnictví. Samozřejmě, když si od nás zákazník kupuje zlato, tak my víme, kdo nám poslal ty peníze a kdo si to zlato koupil. Ale ve chvíli, kdy to zlato třeba v rodině předáte někam dál nebo ho použijete při nějaké tra transakci tak už to zlato není evidováno. A je to jenom vaše záležitost a toho případného nového majitele, jakým způsobem a za co jste se vyrovnali. Spousta lidí využívá zlato jako mezigenerační přenos majetku a využívá právě té anonymity vlastnictví, protože jim to umožňuje jako jedno z posledních aktiv, na které stát třeba nevidí, Jo, tak jim to umožňuje přenos majetku. Ehm, říkáme, že zlato je nejstabilnější úložiště peněz. Ehm, nevím, jestli nejstabilnější, ale rozhodně má tu dlouhodobou historii tisíce let a myslím, že neexistuje aktivum, které by plnilo ty funkce takhle dlouhou dobu. No a poslední výhoda je osvobození od DPH a to, že se nemusí platit daň daň z výnosů. Já bych vás chtěl upozornit na takových pět zásad, řekněme čtyři důležité a pátá jako benefit, na které si dát pozor před tím, než vlastně zlato budete vůbec nakupovat nebo než se rozhodnete ho nakoupit. Ta první otázka, kterou byste si podle mého názoru měli položit, je: Zda poznáte pravé zlato? Pokud si na tuto otázku odpovíte, že ne, tak vězte, že jde to poměrně jednoduše, aspoň v takovým tom hrubým nástřelu. Zlato je nemagnetický kov, tak můžete třeba své šperky ověřit přiložením magnetu. Pozor, v, za, v zapínání třeba v řetízcích bývá kovová pružinka, takže ta se jako standardně k magnetu přilepí, ale samotný řetízek, je čistě zlatý, tak by se přilepit rozhodně neměl. Pokud se vám zlato přilepí k magnetu, tak, nebo reaguje na magnet, tak je tam nějaký zá, zádrhel. Druhá varianta je průběžný kámen s testem kyselinou, to standardně dělají zlatníci, a vlastně dokážou vám poznat rizost toho kovu, oni mají referenční kov a využívají ty kyseliny a jsou schopni odvodit jo, ty, ty, ty vlastnosti toho kovu nebo toho šperku, který jim dáte. No a nejvyšší level tak je spektrometr, který poměrně přesně odhalí, z čeho se ten kov skládá. Problém těchto testů je, že jsou všechny pouze povrchové. Že zjistí, co je na povrchu toho předmětu, který se vydává za zlatý. Ale co je uvnitř? to skutečně nezjistíte. Ani ten spektrometr nemá šanci prozářit to, ten předmět do nějaké dramatické hloubky. Hovoří se o desetinách nebo myslím tisícinách milimetrů, do kterých se ten paprsek dostane. No a to, že to je problém, zlato se padělá tisíce let. Není důvod ho v dnešní době moderních technologií nepadělat lépe a ve větším měřítku. Využívá se Wolfram, případně Iridium. Vidíte, že ta měrná hmotnost je tam opravdu Velmi malý rozdíl a tím pádem takový ten klasický test objem versus hmotnost se nedá úplně použít. A to, že se to děje, dokazují odkazy na novinové články, které najdete velmi snadno v českém tisku. Kdybyste hledali nejlevnější zlato, tak bych vás jenom varoval, ať ho opravdu nekupujete, tak na čínských portálech nebo na těch nákupních platformách AliExpress, Víš nebo něco podobného, když zadáte heslo Gold Bar nebo Gold Coin, tak vám vědou desítky nabídek tohoto typu, kdy vlastně reklamní předměty k nerozeznání od originálního zlata, skutečně pozlacené 24 karátovým zlatem, tak je vlastně si můžete koupit za pár korun. A pokud chcete s certifikátem, tak stačí jenom chvilku listovat, než najdete Číňana, který vám to dodá, včetně příslušné kopie certifikátu. A tohle je závažný problém, ta otázka, jak poznat skutečně pravé zlato, je poměrně důležitá. No a jak si na ní odpovědět? No, základem je, že si uvědomíte, že prvodržitelství není totež co garance původu. Čeština je krásný jazyk a spousta prodejců používá větu garance původu, ale garance původu pouze znamená, že vím, od koho jsem to zlato koupil. Třeba mám jeho telefonní číslo. Pokud to bylo jeho telefonní číslo. Když to prvodržitelství, znamená, že má, že jste první majitelé přímo z, vý, z výroby. Je to stejný rozdíl, jako když si představíte auta, která měla ještě donedávna velký technický průkaz. A pokud jste v tom velkém technickém průkazu jako první majitelé, tak víte, že máte auto přímo z výroby. Pokud jste 36. majitel, tak asi ta kvalita toho vozu nebo to riziko, té nepravosti toho vozu nebo toho jako slidku je výrazně větší. Druhou věc, na kterou bych upozornil, je, trošku si nastudovat třeba, a my o tom za chviličku budeme mluvit, bezpečnostní prvky, které to zlato může mít, zejména upozorním na technologii Verisken, ale na tu se podíváme za chvilku, ale jinak platí standardní pravidla, jako když si chcete koupit něco kvalitnějšího, cenějšího, tak se díváte na reference, velikost, tradice té značky, na nějakou transparentnost, uděláte si třeba zkušební nákup, abyste měli jistotu, že ten obchodní partner, který vám to zboží dodává, takže skutečně je a že nevstupujete do žádného rizika. Pojďme se podívat na tu technologii Verisken. Ta je vlastní pouze švýcarské rafinerii Pump, což je největší svě světový výrobce retailových slidků. Více jak 50 trhu ve slidcích do 100 gramů, čili řádově do 200 000 korun, tak má právě rafinerie Pamp. A je jedním z důvodů je právě jejich technologie Veriscan, ona pracuje s tím, že my při pohledu na ten zlatý slitek máme pocit, že je nádherně lesklý. Ale když ho zvětšíte, jo, třeba desetkrát nebo pomocí mobilu, tak zjistíte, že ta povrchová struktura toho kovu přece jenom není lesklá, že má různé reliéfy, které jsou dané vlastnostmi toho kovu, jo, přímo tím materiálem, nikoli v technologii výroby. Proto taky ten Verisken má ve své symbolice ten otisk prstu, protože to je jedinečná vlastnost, a od roku 2016 má rafinerie Pump patentovanou tuto technologii, kdy oni všechny slidky stoprocentně skenují a v okamžiku, kdy vy ten slitek máte, tak si můžete do iPhoneu stáhnout speciální aplikaci, jmenuje se Veriscan, jeho stejnoměný název a vlastně díky té aplikaci, ta, ta aplikace porovná fotku toho slitku, který je před vámi, Jo, přímo se na něj dívá tou kamerou s tím skenem, tím který mají v archivu, a odpoví jestli je ten slitek stejný nebo není a tím pádem vy máte největší míru jistoty. Dneska je to nejvyšší level nedestruktivní zkoušky, jak si můžete ověřit pravost slidku. Čili pokud budete nakupovat zlato, doporučuji kupovat zlato od pampu s veriskenem, to znamená vyrobené po roce 2016. Pozor, samozřejmě jsou na, na trhu i slidky od pampu vyrobené před rokem 2016 a ty samozřejmě nemají verisken. Jo, Čili měly by být o něco levnější. Ale ta bezpečnost ta je vyloženě v tomto v tomto režimu jo takže pozor na to technologie veriskén, v případě, že se budeme bavit o slicích z britské královské mincovny, jsou to slidky mincovny The Royal Mint, tak oni nemají technologii Veriscan, ale pracují na principu preciznosti ražby. A preciznost ražby spočívá v tom, že vlastně, když hýbete s tou mincí, tak vlastně vám vzniká optický klam jakoby pohybu těch mořských vln. Jsou tam ty mikrotexty a za mě asi nejzajímavější a nejpreciznější je ten kroužek, v patě pláště té bojovnice, kdy z jedné strany vidíte trojzubec a při pohledu z jiného úhlu tam vidíte vysací zámek. Když tam ten obraz mění, tak jak byly ty pohlednice, co si určitě pamatujete z dětství, z jedné strany pejsek, z druhé strany kočička. No a poslední věcí, která tam je ještě, tak je to šrafování, to dvojité šrafování toho štítu té bojovnice. Čili jsou tam mikrodetaily, které se nevyplatí těm padělatelům padělat, nebo se dají velmi snadno ověřit A je to nejvyšší bezpečná, nebo level jedné z nejvyšších bezpečných mincí ve světě. No a kdo vám to vlastně nabízí? Teď chvilka reklamy o společnosti Bizing Gold. Dneska společnost Bizing Gold působí téměř v celé Evropě. Jsme oficiálním partnerem jak britské královské mincovny, tak švýcarské rafinerie PAMP. Na tom PAMPu jsme dokonce na jejich webových stránkách, tam se to dá velmi jednoduše ověřit. V případě britské mincovny můžeme pracovat s jejich oficiálním logem a s certifikátem oficiálního partnera. V loňském roce jsme oslavili 25 let na trhu. V současné chvíli máme už víc jak 85 tisíc zákazníků v celé Evropě a více než 300 obchodních partnerů jenom v České republice. Jo, tak vidíte tam dokonce i sídlo firmy, takže to je společnost Ibizing Gold, která svým zákazníkům zprostředkovává tu nejbezpečnější cestu do fyzického zlata. Druhá věc, na kterou doporučuji se zaměřit, je, že jakým způsobem se dostanete ze zlata zpátky do peněz. Proč je to důležité? Protože právě to rozhoduje o tom, jak, jak úspěšná ta investice do zlata bude, pokud se na to díváte třeba z pohledu své penze nebo, nebo s uložení svých peněz, případně jakým způsobem to zlato prostě zhodnotíte. Dneska je to tak, že všichni prodejci, nevím ani o jednom, kdo by to nedělal, tak všichni garantují výkup. Ale jak to tak bývá, ďábel bývá skrytý v detailu. Podívejte se, prosím, do detailu, protože velmi často jsou ty garance pouze ve všeobecných obchodních podmínkách a, ta, a ty se dají poměrně snadno změnit. Jo? To znamená, jednostranně klidně třeba nedávno v roce 2011, když cena zlata letěla nahoru, tak to udělala česká mincovna, protože logicky, jestliže, ta, jestliže prodáváte 10 let za, za cenu zlata X, 啊。Uh, najednou ta cena zlata třeba z pětinásobí nebo ze, ze čtyřnásobí, tak návrat těch klientů by vás v tu chvíli položil. Prostě na to nikdo nemá finanční zdroje. Na rozdíl od Ibisu, protože my jsme dneska v situaci, kdy tím, že jsme oficiální partner švýcarské rafinerie PAMP a britské královské mincovny, tak pro ty rafinerie je velmi výhodné si to zlato v té čisté podobě brát pět, že on vlastně nemusí tím energeticky náročným procesem rafinovat přímo z té suroviny a jsou schopni ho vlastně v té výrobě otočit a nabídnout ho svým, svým zákazníkům, protože se pohybují nad, na celém trhu. Čili pozor na to, všeobecné obchodní podmínky se dají změnit, pozor na výkupy podmíněné nějakýma dalšíma pravidlama, výkup platební morálkou, dodržením závazků, jo, nebo tak jako různě lišácky napsané smlouvy typu vaše zlato vykoupíme hned, jak budeme mít kupce, nebo když tam je třeba výkup jen za předem určenou cenu, jo, což pro vás vůbec nemusí být výhodné a vlastně to není garance. Čili jenom bacha na to, pokud kupujete zlato, tak jenom si uvědomte, že není to pouze o tom, že Koupíte zlato, ale zároveň si kupujete veškerý ten servis, jakým způsobem s tím zlatem budete zacházet. A v tomto případě společnost Ebizing Gold nabízí mnohem, mnohem lepší podmínky, protože ta garance je zaprvé ve smlouvě, ale hlavně je daná tím, že jsme oficiální partner. Existují dvě varianty, jak u, nás tu, jak, jak u nás ten výkup můžete uplatnit. Buď to jste si zlato nechali u nás v depozitu, což taky můžete, bez časového omezení zcela zdarma, bez dodatečných nákladů, a v takovém případě dáváte buď to písemný nebo elektronický pokyn podle typu smlouvy a reálně v podstatě do 24 hodin v pracovní dny posíláme peníze, čili když jeden den obdržíme pokyn nebo doručíte fyzicky zlato, tak druhý den, druhý pracovní den posíláme peníze. Pokud máte zlato fyzicky doma, tak jenom jdete na poštu, vložíte ho do obálky, samozřejmě ho pojistíte na tu hodnotu, pošlete ho k nám, musím zaklepat, nemáme s Českou poštou s pojištěnými a zásilkama žádný problém, z doposud v České republice nemáme ztracený slitek, pouze na Slovensku se nám to stalo, ale byli jsme pojištěni, takže zákazník svoje zlato má a my jsme už dostali plnění. Každopádně, když fyzicky posíláte zlato, tak zase od okamžiku doručení během 24 hodin do druhého pracovního, nebo druhý pracovní den, posíláme peníze zákazníkovi na účet. Třetí téma, na které je potřeba si dát pozor, nebo je dobré si ho rozmyslet, kde chcete mít zlato uloženo. Nejlepší varianta je mít zlato doma. Jo, protože tím pádem ho máte přímo pod kontrolou, prostě doma je doma. Má to jednu nevýhodu, spousta klientů si uvědomuje, že v okamžiku, kdy vám třeba objem hodnoty ve zlatě už nekryje pojistka domácnosti, kdy narazíte na limit pojištění nebo zabezpečení, tak z toho třeba z klienti nemají dobrý pocit. V takovém případě se dá využít nebo pronajmout trezor v místě bydliště, nemusí to být ani tak dramaticky drahé, dá se to poměrně v jednotkách tisíc korun ročně, záleží samozřejmě na velikosti, lokaci, typu trezoru, jo, tak dá se to pořídit. Je dobré jenom vědět, že trezory v bankách jsou v evidenci České národní banky a u, u trezoru, u soukromých subjektů, třeba SAFE24 nebo podobně, tak doporučuji prostudovat ty, ty, ty podmínky, abyste věděli, co, co si přesně, přesně kupujete. No a třetí varianta je, že si zlato necháte v Ibisu v depozitu, trezory jsou v České republice, mimořádná třída bezpečnosti a samozřejmě pravidelný fyzický audit a dohled. My jsme, samozřejmě si nás lídá finanční úřad, protože o zlatě firma musí účtovat, takže nám všechno musí fyzicky sedět, čili jsme, jsme pod dozorem tímto způsobem a ve výroční zprávě se můžete dočíst zprávu auditora, případně všechny finanční podmínky. Výhoda je, že v případě v depozitu u nás, tak s tím nemáte spojené další náklady a kdykoliv budete zlato chtít, Chtít, tak po zaplacení poštovného balného a pojistného vám vaše zlato pošleme, nebo můžete dát rovnou pokyn od prodej, záleží potom, potom, na vás. No a čtvrté téma, které je důležité zvážit před nákupem zlata, je takový to kdy, jak a co si vlastně koupit. Jo, taková ta myšlenková rozvaha, k čemu to chci používat, jestli má smysl časovat trh a jakým způsobem to vlastně realizovat. Tak začneme od toho, kdy. Nad tímhle obrázkem bych položil řečnickou otázku, jestli byste, nebo podle které varianty byste začali investovat do zlata. Jestli podle toho vývoje na obrázku vlevo, nebo podle toho vývoje na obrázku vpravo. A předem se omlouvám, je to samozřejmě řečnická otázka. A řečnická otázka je to, proto, že jsem si vybral jenom dvě různé části z historického vývoje zlata. Je dobré si totiž uvědomit, že vlastně v okamžiku nákupu tu budoucnost. Nikdy neznáte. Vy nikdy nevíte, jestli nakupujete na tom momentálním vrcholu, anebo naopak nakupujete za tu nejlepší cenu, a ta cena zlata už nikdy neklesne pod tu hodnotu, za kterou právě teď chcete nakoupit. Jo, vlastně ukazuje, že třeba nemělo v dané chvíli smysl úplně čekat na to, jestli ta cena klesne nebo ne. Prostě trh se nedá časovat. To, co se ale dá udělat, tak je dobré si rozmyslet, jakým způsobem to zlato nakupovat. Já osobně doporučuji pravidelný nákup, protože průměrujete cenu a na, naopak v okamžiku poklesu ceny tak přidat, jo, nakoupit, trefovat ty chvíle, kdy to zlato třeba poklesne a v tu chvíli efektivně přikoupit. A dneska poradci vám s tímhle umí umí pomoct. No a když už se bavíme teda o tom, co koupit, tak je dobré si odpovědět i na otázku, jaký slitek nebo jakou velikost zlata si vlastně vybrat. Máme tady několik řešení. Je dobré si uvědomit, že zlato se chová skutečně jakoby s množstvní slevou. Mám tady ceny z listopadu 2023 a všimněte si, že v té době stál jednogramový slitek 2318 korun ale ve stejný den 20 gramový slitek, který stál 33 tisíc, tak cena za gram byla ve 20 gramovém slitku 1658. Když se podíváte na 100 gramový slitek, dneska už je o 40 tisíc dražší, tak si všimněte, že ta gramová cena je ještě nižší. A úplně nejnižší je u těch největších slitků. Obecně se dá říci, že čím větší kus zlata kupujete, tím výhodnější máte gramovou cenu. Ale to není všechno. Ono to zároveň znamená, že, že ta gramová cena zlata na začátku u těch, malých, u těch malých gramáží klesá velmi rychle a zhruba od 10 gramů. Potom už, je, už, už jste někde na polovině jo, toho rozdílu a pak už klesá mnohem pomalej. Proč je to důležité? Protože u zlata, jako u všech komodit, jsou vlastně dvě ceny. Je ta cena prodejní, za, za kterou vy vlastně nakupujete k zlato, když si ho pořizujete. A pak je ta cena výkupní, za kterou prodáváte to zlato zpátky, a ta cena je nižší. A když si představíte spodní hranu obrazovky jako výkupní cenu, tak ten rozdíl mezi tou prodejní a výkupní cenou, tak to je vlastně spread, to je vlastně okamžitá ztráta. Představte si, že si koupíte za 100 000 korun zlata, tak v tu chvíli jste si koupili něco, co má výkupní cenu třeba 95 000 korun. A nebo když by to bylo v jednogramech, tak ten rozdíl může být výrazně větší. Jo, a to je to, co, na co vás chci upozornit, že obecně platí princip, čím větší kus zlata kupujete, tím výhodnější podmínky na něm máte. Ale pozor, nejvýhodnější je samozřejmě tisíc gramů, ale když budu spořit třeba 100 korun měsíčně, tak vlastně nikdy tu, tu tisícigramovou cihličku nedoženu. Ona vlastně zdražuje rychleji, než já spořím. Čili musí být i přiměřené rovnováze k výše té investice, kterou do toho chci vkládat. Jo? Takže tam je potřeba nakombinovat tyhle ty dva parametry. Ale Bacha, existují i varianty, kdy můžete spořit do velkého slidku. A přitom si můžete vybírat třeba v menších slicích, ale o tom se budeme bavit za chvilku, kdy jsme pro naše zákazníky vyvinuli i produkty třetí generace, které už jsou vlastně velmi atraktivní a umožňují zákazníkům chovat se ke ve, ve zlatě velmi, velmi flexibilně podle jejich potřeby. Další věc, kterou je dobré si uvědomit ve zlatě, kromě spredu, rozdílu mezi prodejní a výkupní cenou, tak je vlastně, co ten spread přináší. Hmotnost zlata se nemění. Když si koupíte nějaký slitek, tak on na desetiletém horizontu v podstatě nezmění svoji hmotnost. To je pořád stejná. To, co se ale mění, je jeho hodnota. A jenom pro vaši představu: zlato do roku 1971 bylo pevně svázáno s dolarem, čili před rokem 1971 hodnota dolarů vyjadřovala přesně pevně hodnotu zlata. A teprve od roku 71 se cena zlata v dolarech vyjadřuje jako, přímo jako cena. Je vidět, že, v těch, že jsou tam dvě období, bylo tam poměrně dlouhé období, řekněme, stabilního vývoje, kromě nějakých mimořádných olejových nebo ropných krizí v 80. letech, tak vidíte, že cena zlata rostla dlouhodobě nějakých 6,8% ročně. Nicméně od roku 2000, od bubliny.com, tak vidíte, že cena zlata roste výrazně, výrazně rychleji. Dneska jsme na nějakých 9,2 a to tam není zohledně ten poslední vývoj. Dlouhodobě se dá říct, že zlato dělá 7,8 a s tím se dá poměrně na těch delších horizontech bezpečně pracovat. To, co je ale důležité, tak jsme se bavili o tom, že existuje prodejní cena, to je ta čerchovaná čára, to je ta cena, za kterou nakupujete zlato a existuje ta výkupní cena, za kterou to zlato prodáváte. To je ta hodnota, kterou v dané chvíli držíte. A to je ta plná čára, která je pod tou čerchovanou. No a ten dlouhodobý vývoj, tak vidíte 7,8% vypadá takhle. Na začátku teda je vidět, že zákazník, dejme tomu, za 100 000 korun nakoupil zlato a když to bude třeba v e-plánu Rentier, kde je 9% spread, jo, už jsme se dostali se spreadem pod 10%, což ve zlatě je velmi výhodné, tak v tu chvíli jste koupili něco, jste za 100 000 koupili něco, co má v tu chvíli výkupní cenu 91 000. A ta cena 91 000 roste zhruba těch 7,8 když to srovnáte s jiným instrumentem, třeba s nějakým investičním fondem, dejme tomu peněž, nějakým peněžním fondem, který bude mít pravděpodobně výrazně nižší zhodnocení, ale tak ty fondy mají většinou management fee, to znamená, mají nějaký pravidelný poplatek, který se strhává na denní bázi. No a pokud by měl stejný zhodnocení, ať se nám to neplete, jo, když budu uvažovat zhodnocení 7,8, tak ten jednoprocentní poplatek management fee vám udělá tenhle ten vývoj. To znamená, že do nějakých deseti let vlastně ten, i to jednoprocento setře ten rozdíl toho spreadu. A na delších horizontech je výhodnější mít e, finanční prostředky třeba v tom fyzickém zlatě. Když by ale to management fee bylo kolem 2%, což nebývá výjimka, tak už najednou se nám ta hodnota toho okamžiku, kdy to zlato je výhodnější, zkrátí a při 3% je to ještě kratší. Protože ten rozdíl je v tom, že to management fee, bytě malé, tak tím, jak jede pořád, každý rok, tak vlastně dlouhodobě dostává do nevýhody ty produkty, které si zákazníci kupují. Ten spread, o kterém jsme se bavili na začátku, je totiž zároveň limitem nákladů. Když si koupíte fyzické zlato, tak vlastně nikdy ta ztráta nebude větší, než to, co jste ztratili v ten první okamžik. A zároveň je to limitem nákladů na 10, na 15, na 20 let, protože žádný další poplatek tam nemáte. Když to spousta jiných produktů ty poplatky má a tím pádem vám ujídá i z toho většího koláče a čím déle to trvá, tím méně výhodné ty produkty bývají. Čili proto je dobré, třeba když uvažujete o dlouhodobém řešení mezigenerační přenos majetku, spoření na penzi, jo, čím delší doba, tím je vlastně zlato, zlato výhodnější. Naopak, čím kratší doba, jo, pokud byste chtěli něco na rok, jo, nebo na dva, tak bych vám určitě třeba fyzické zlato nedoporučil, protože pravděpodobně jo, ten rozdíl mezi tím nákupem a výkupem může být jako problematický. Jako nemusí se udát takovej cenový skok, jo, aby to bylo atraktivní. Jo, čili tam bych dával spíš třeba přednost jiným instrumentům, spořícím účtům a podobně. Jo, tak jenom ať si člověk uvědomí i tu nákladovost, která tím je spojená a je to potřeba zvážit, že vždy ne to, co na začátku vypadá jako velký objem, tak skutečně velkým objemem je možná, že v čase je to naopak poměrně velká úspora. No a poslední věc, kterou ještě zmíním u cen a nákladů, tak pozor u konkurence na e, různé poplatky a sankce za nedodržení smlouvy. I si Gold nic takového nemá. U nás je zákazník naprosto svobodný. Může investovat kdykoliv jakoukoliv částku, kterou chce na nákup toho zboží a my mu nakoupíme zlato, nemá povinnost, jo, neposíláme upomínky, kromě té první platby, aby jsme byli jistí, že si posíláme správně, jo, tak tam dáváme najevo, že ještě jsme nedostali žádnou platbu, a, ale jakmile ta první platba proběhne, tak už žádné upomínky nechodí. Nicméně zákazník si nakupuje kdykoliv, jakkoliv a nemá žádné sankce za nedržení smlouvy. Prostě jednoduše pošle peníze, nakoupíme zlato. Nepošle peníze, nic se neděje. Nemáme žádné náklady na, na trezorování což velmi často konkurence dělá, že když třeba nevyzvednete slitek a necháte ho ležet, tak v tu chvíli začnete, začnou vám strhávat náklady na trezorovné a pokud ho nezaplatíte, tak najednou vám třeba může dojít i k nuceným odprodejům, samozřejmě za těch nejméně výhodných podmínek, jo, což ve finále může být poměrně drahá záležitost. Už vůbec jako nebudu komentovat poplatky za vedení účtu, to už považuji vyloženě za anachronismus. No a poslední věc, která Nemusí být nejdůležitější, ale považuji za dobré zmínit, tak je udržitelnost, protože těžba zlata není e, nic jednoduchého. Velmi často probíhá v rozvojových zemích za poměrně e, neekologických a jako sociálně nepříznivých podmínek. Společnost Ibizin Gold díky tomu, že spolupracuje s rafinerií PAMP a s Britskou královskou mincovnou, což jsou držitelé nejvyšších certifikátů a nejvyšších možných standardů, tak v podstatě máme ten nejlepší režim, že se snažíme vybírat ty partnery, nebo že tyto, tyto rafinerie se snaží vybírat ty partnery, kteří ty podmínky drží na co, nejlepších, na co nejlepší úrovni. Takže s námi děláte ten svět trošičku lepší. Zákazníci si cení toho, že kupují vlastně kompletní systém. Jednoduchý nákup, garance prvodržitelství, pravost, pokud chcete, tak depozit zdarma a garance výkupu vlastně dělá uzavřený cyklus a vy vlastně všechny ty služby máte v jednom a navíc o všech svých operacích vidíte krásně na svým přehledným online účtu, kde máte zdokumentovaný do posledního miligramu veškeré nákupy, veškeré finanční toky a všechny své aktuální možnosti v čase. Lidé si cení prvodržitelství slidků, to znamená bezpečnosti a pravosti. Lidé si cení jednoduchosti a rychlosti, s jakou fungujeme, protože zlato posíláme reálně do 48 hodin od zaplacení. A v případě peněz reálně posíláme druhý pracovní den v drtivé většině. Pokud není chyba v účtu nebo, nebo v bankovním spojení, tak tam samozřejmě zákaz, musíme upozornit zákazníky, aby nám aktualizovali pokyny, ale jinak posíláme standardně. Zákazníci nejsou nijak vázáni, prostě mají smluvní volnost ve výši a pravidelnosti platby. To znamená, kdykoliv pošlou peníze, tehdy je směníme do zlata a mají kdykoliv možnost si nechat zlato v trezoru. U těch spořících produktů, u jednorázových nákupů to nejde, u těch přímočarých, ale u těch spořících můžu klidně nakoupit jednorázově a můžu si to nechat v IBISu v trezoru. A pokud, pokud chci, tak si to z něho můžu vyzvednout. A samozřejmě máme smluvní garanci výkupu, kdy klientům garantujeme, že kdykoliv si požádají, takže od nich vykoupíme. My nabízíme produktovou řadu, od jednoduchých nákupů jako e-shop, kdy s obchodníkem si vyberete zboží, dáte si ho do košíku a velmi jednoduše ho jednorázově nakoupíte. Až přes variantu, že stejné zboží, které jste si vybrali, tak můžete nakupovat postupně. Až po variantu, kdy vlastně ani si nemusíte vybírat zlato, kdy vlastně jsou tam základem deseti uncové slidky, čili spoříte, nakupujete zlato ve velkém slidku jako půl, půl milionový investor v podstatě. A kdykoliv můžete zase ty peníze z toho, z toho zlata vytáhnout. Čili všechny varianty, které nabízíme našim zákazníkům, tak samozřejmě posílají zlato domů, protože odevšat si můžete zvolit variantu eh, přijímat zla, zlato domů. A ty dvě varianty toho spoření nabízí možnost nechat si zlato v trezoru, ale záleží na vás, jakým způsobem to budete chtít. Využít. No a máme ještě chviličku času, tak se posuneme dál, jak to vlastně funguje. Při tom pravidelném spoření vlastně postupně nakupujete zlato a u té varianty, kdy, kdy máte jasnou představu, co vlastně chcete, tak v okamžiku, kdy dospoříte ten slitek, tak si ho můžete poslat domů nebo vyzvednout. Jo? A je dobré vědět, že u těch spořících variant je vždycky nějaké vstupní cenové navýšení podle velikosti slidku. A když těch slidků samozřejmě kupujete třeba pět, tak samozřejmě tam to vstupní cenové navýšení bude pětkrát. To, co je ale důležité, to je stejné jako u, u investic, jo. když sjednáváte investici, máte vstupní poplatek. Rozdíl je v tom, že zatímco u investic vstupní poplatek platí, co peklo schvátí, nikdy nenavrátí, tak v případě zlata, v okamžiku, kdy ten slitek budete prodávat zpátky do společnosti Ibizing Gold, tak my vám vyplatí, vy, vyplatíme tu aktuální hodnotu toho kovu, tu výkupní cenu, ale k tomu vám dáme i, i zpátky ten alikvotní díl, toho vstupního cenového navýšení. Čili ten poplatek má podobu vlastně vratné kauce, kdy se ve formě prémie e plán vrací zpátky to zaplacené vstupní cenové navýšení. Což je pro spoustu klientů samozřejmě velmi atraktivní a snižuje to náklady. U e plánu Rentier, to je ten nejnovější produkt, který tady v té nabídce dneska máme, tak tam je ten rozdíl, on je to velmi podobné, ale tím, že pracujete s velkým slidkem, jo, tím, že, tím, že pracujete s slidkem 10 uncí, tak vy těch slitků můžete koupit neomezené množství, to znamená automaticky, dos, jakmile dospoříte jeden, spoříte do dalšího jo, a není tam potřeba žádných dalších smluvních ujednání. Ale to vstupní cenové navýšení je pouze na tom prvním slidku a samozřejmě s tím prvním slidkem se i vrací. Výhoda je, že vlastně to, co platíte, je to vstupní cenové navýšení, které platíte jenom jednou, ale hlavně. Platíte pouze cenu kovu a nemáte tam žádné další dodatečné náklady. Pokud si to necháte poslat domů, tak samozřejmě poštovné balné pojistné, ale to je standard u všech produktů, ale jinak tam žádné další náklady nejsou. No a výhoda je, že vy můžete ale kdykoliv v e-plánu Rentier nemusíte čekat, až koupíte celý slitek. Kdykoliv v průběhu spoření můžete vybírat peníze, ať už formou pravidelné renty, že si nastavíte, jakou rentu si, si chcete posílat, nebo sobě, nebo třeba dětem. Případně můžete vybírat jednorázově v penězích nebo platit, dě, realizovat nějaké platby, posílat ty peníze na různé účty. Můžete vybrat ten 311 gramový slitek, ten 10 uncový slitek. Když ho dospoříte, tak si ho můžete nechat poslat domů. Nebo můžete ne odprodat zlato z toho 311 gramového slitku a vzít si eh, v menší slitky a poslat si je domů. Případně převádět eh, na jiné e-plány Rentier, případně e-plán Gold. A teďka pilotujeme i ePlan Max, což je korporátní produkt, čili umožňujeme přesuny zlata i na jiné, na jiné produkty. No a celé se to dělá velmi jednoduše, v podstatě přes internetovou aplikaci a rozhraní. Představte si to jako internet banking, který třeba máte v, v mobilu a velmi jednoduše do peněz. Reálně se bavíme o 24 hodinách v pracovní dny a do zlata, když si pošlete domů zlato, tak potřebujeme plus jeden den na balení, jo, aby jsme to stihli odeslat, takže tam je 48 hodin do expedice. A tímhle způsobem vlastně funguje i plán rentier. On vám vlastně nabízí všechny možnosti, to znamená, záleží pouze na vás, jakým způsobem s ním budete zacházet a je vhodný pro klienty, kteří třeba chtějí mít umístěné peníze ve fyzické zlatě, chtějí vlastnit fyzické zlato, ale ještě se třeba nerozhodli, nebo chtějí mít otevřenou do budoucna tu možnost, že se teprve rozhodnou, jestli si ho vezmou domů nebo nevezmou. Chtějí mít otevřenou možnost, že i když nedospoří slitek, už můžou vytahovat peníze, jo, třeba při zhodnocení. Jo, prostě nechávají si otevřená všechny vrátka a záleží jenom na nich, které z nich využijí. Jo, tak v tomto směru je nejvýhodnější e-plán rentier. Samozřejmě se tam nabízí využití typicky k penzi nebo třeba na studia dětí, případně na nějaké životní náklady, třeba na krytí hypotéky nebo nějaké rekonstrukce bytů, případně pro okamžik, třeba kdy vám pojišťovna z důvodu zvýšeného zdravotního rizika třeba nesjedná životní pojistku a vy přesto potřebujete mít nějakou rezervu, kterou můžete čerpat až poplnění vlastních snů a třeba cestování kolem světa. Jo, takže tam, tam se pak nabízí vlastně zlato za velmi výhodnou cenu jako půl investor, velmi jednoduchá přehledná struktura nákladů, veškeré poplatky, které tam máte, to vstupní cenové navýšení je stoprocentně vratné při odprodeji slidku a máte k dispozici všechny možnosti, velmi snadno, rychle, dostupně, v penězích, ve zlatě, máte k tomu i přehlednou kalkulačku, která vás ale k ničemu nezavazuje a můžete tam fungovat zcela bez omezení. Dámy a pánové, uběhlo 44 minut a jenom se dívám, jestli se mi v chatu objevily nějaké dotazy. Žádné tam zatím nevidím, už se mi tam něco načítá. Tak 20 gramový slitek Lady Fortuna je u vás teraz za 1583 euro. Predajca na stránce Zlaté mince. Ho predává levněji. Proč oni ho mají až tak výrazně lacnější. Záleží na tom, co to je za, za slitek. Může tam být jiný výrobce, může tam být jiný jako provedení, ale hlavní rozdíl je v tom, že my prodáváme zboží přímo od výrobce. Jo? Ten rozdíl je, když bych to měl přirovnat k motorovým vozidlům, tak bych řekl, že zatímco my jsme prodejce nových vozidel, jdeme tomu jen BMW nebo Škodovka, to je jedno, jo, nebo Slovensko, jak třeba Kia, jo, tak my, my, my prodáváme pouze nová vozidla a v techničáku jste první majitel, tak Všichni ostatní prodejci, když se podíváte třeba přímo na stránku rafinerie PAM, tak zjistíte, že žádný jiný prodejce nemá tu licenci a nemůže prodávat tím pádem, nebo neprodává prvodržitelské slidky, jo, protože není nositelem licence, vždycky to kupuje od nějakého velkoskladu nebo překupníka, jo, už je tam prostě nějaká cena, čili kdybych to připomněl k těm autům, tak, tak tak jsou to bazary. To neznamená, že to zlato se jako špatně, to jako netvrdím, ale už už ten původ může být jako, řekněme, může mi sebou nést větší míru rizika. Nebál bych se toho v případě, že by tam byl Verisken a mohl bych si třeba to zboží ověřit uh, Verisken, Jo, tak bych se třeba nebál ho nakoupit, ale už bych se díval velmi do detailu, jaká je ta garance výkupu a kde ten prodejce bude čerpat finanční prostředky na ten výkup. Jo, třeba v době, kdy, to, kdy ta cena toho zlata vyletí nahoru, tak na základě čeho ho bude kupovat. My to budeme nakupovat, protože od nás to vykoupí rafinerie. Ale v okamžiku, kdy máte prodejce, který to bude vykupovat, protože má jiného kupujícího, tak v okamžiku, kdy mu nestojí fronta kupujících před kanceláří, jo, naopak všichni chtějí prodat, no tak má závažný problém. Jo, takže tím bych asi okomentoval tenhle ten dotaz pana Ladislava. Snad to bylo srozumitelné, když tak se doptejte. No a protože žádné další dotazy nevidím, tak já bych teď otevřel téma, na co se chcete zeptat a pokud chcete položit otázku, tak využijte teďka ten prostor a položte ji. Vždycky doufám, že někdo aspoň zamává, jo? protože já vidím pouze ty ikony a vždycky říkám, hele, nevím, jestli tady nejsem sám a ne, netrpím samomluvou, tak jestli aspoň třeba zamáváte, tak taky budu rád. Jo, děkuju, děkuju, super. <laughs> děkuju moc. Děkuju za jakoukoliv zpětnou vazbu. Pokud jsou nějaké dotazy, tak když tak položte otázku a pokud nebudou, tak to nebudeme natahovat a jenom vypneme, Vypneme kameru. Zdravím, zdravím. Jo, jo, děkuji. Děkuji za mávání. <laughs> super, super. Díky moc. Máte nějaký dotaz? Tak jestli jsou ještě nějaké dotazy, tak je odpovíme a kdyby ne, tak vám popřeju příjemný letní večer. Doporučuju zahrádku a dát si něco dobrého a užít si každého dne, protože i to patří do života a samozřejmě vám popřeju všechno na zlato. Zdraví, lásku, jo, spokojený vztahy, spokojený lidi kolem vás, ať se vám daří.